Národní dopravce a organizátoři pražské integrované dopravy na svých sociálních sítích sdílejí příspěvky od dodávce nových vlaků Českých drah v tomto roce. Jedna se má o zhruba 140 nových vlaků. Nejvíce jich přibude v Praze a středních Čechách, kde nahradí vozidla i několik desítek let stará. Letos budou pokračovat dodávky elektrických jednotek Regio Panther ve dvou- a třívozovém provedení a koncem roku by měly být naplněny oba rámcové kontrakty na celkem 110 jednotek. Počítáme také se zahájením dodávek Regio Foxů, které nabraly zpoždění hlavně v oblasti schvalování do provozu. Kvůli tomu bychom měli letos najednou nasadit do provozu jejich větší počet. Regio Foxy, tedy jednotky řady 847 od polského výrobce PESA, měly již jezdit na linkách v okolí Rakovníka. Právě v rakovnickém depu je ubytovaných již bezmála desítka jednotek. Na tratích ale stále převládají jednotky o poznání starší. Právě tyto jednotky plánují dráhy nakoupit do celé České republiky. Celkem jich má být 106 kusů. Nebudou ale jediné, které nahradí své předchůdce. Nejstarší vozy, řady 810, jezdí na české železnici více jak půl století. Jejich nevýhoda? 100% vysokopodlažnost a podepisující se stáří. Mezi jejich výhody, ale naopak podle strojvedoucích patří jejich spolehlivost a také fakt, že se dají opravit pomocí kladívky a šroubováku. I těm, ale čas na české železnici se pomalu krátí. V některých krajích je dokonce již v běžném provozu nenajdeme. Dalším bude i Středočeský kraj, kde budou nahrazeny například na Benešovsku. Jejich modernizované varianty, takzvané jednotky Regionova, řady 814, pak na Táborsku. V tomto případě se ale nebude jednat o zcela nové jednotky. České dráhy zde nasadí jednotky Regio Shuttle RS1, které nesou obchodní označení Regio Spider. Ty národní dopravce odkoupil z Německa. V tuzemsku projdou výraznou opravou. S nasazením do provozu se pak počítá ve druhé polovině tohoto roku. Nové jednopodlažní jednotky vyjedou také na Spišných vlacích do Kutné Hory. Linka, kde ale nedojde k modernizaci, je linka Spišných vlaků z Prahy do Benešova u Prahy. Zde jezdí původní vlaky z 80. let, které nedisponují ani centrálním zavíráním dveří, ani blokací dveří. Dveře se tak dají otevřít i v plné rychlosti, což je 120 km za hodinu. Právě na této trati by ale mělo dojít přednosti k výměně vozů. Fyzicky ale neproběhne. I díky nákupu nových vozů pro mezinárodní linky by se mohly i zde objevit modernější a především bezpečnější vozy. Ke změnám dojde také na mezinárodní přepravě. Nově vyjedou nové komfortjety, tedy vlaky, srovnatelné například s již jezdícím Railjetem, které budou v rámci testování v polovině tohoto roku jezdit v úsecích Praha-Ostrava nebo Praha-Františkovy Lázně. Později budou jezdit na mezinárodních linkách do Berlína a dále do Evropy. V následujících letech přibude například Graz, Vídeň, Bratislava, Budapešť nebo Hamburg. Pro zajímavost, pokud bychom všechny nové vozy a lokomotivy Českých drah zařadili za sebe, vznikne nám vlak dlouhý skoro 8,5 km. My se samozřejmě tématu nových vlaků pro České dráhy budeme na Metrobusu během roku věnovat i nadále. Michal Noka a redakce Metrobus.